energiťák, tyjo. To je něco jinýho. Banány a Vinxy budou soupeři našich pomerančů. Ty, které jsem jmenoval, jsou teďka na straně Mollu, takže uvidíme, stejně jako první zápas, který byl. Bobuš se ale snaží to tam nějak projebat, teďka Vojta mohl výborně zakončit, ale špatně trefil balón. Takže z toho hovno bude, ale teďka Šmolové výborně. Vinxy tady zkusil něco, ale to se mu nepovedlo. Vojta bude muset zachraňovat poťuchem, ano, teďka uvidíme, jestli je poslední na párek, ale to se nestane. Jeden ze Šmolů výborně zakončil tady tento útok, takže teďka Vojta se bude muset brát do balonu, to se mu nepovede. Teďka Bobuš ještě výborně odrazil, ale toto jede přímo Vojtovi na párek a teďka pozor, teďka to nevyšlo, teďka Bobuš bude muset zachránit ten balón, což se mu nepovede bohužel, a tady je Vojta, aby to zachránil ten balón. Bude se snažit to nějak odpinknout, aby tam nedočukli jeden z těch šmoulů, ale tady výborně Bobuš mohl jet k té brankové linii. Tam se nedostal. Brankové linii, pardon, už mám to hodně, 20 knedlíků mám v sobě, takže pardon. Brankové linii. A výborně, Bobuš odpinkl teďka jeden ze šmoulů. Muset zabraňovat, ano, to se stane a banány šel úplně do prdele a tady Bobuš mám zaškoroval. A trefil pouze tyčku, teď opět mají balón oranžády, neboli pomerančové, teda ano. Ale Šmoula výborně vypinkává. Bobuš si počká ten balón a udrží ho, naštěstí, ale tento odpink byl totálně k čemu, jeden ze Šmoulů si povodil Bobuš, ale Bobuš se jen tak nedá a Bobuš drží ten balón. Také to totálně povodil jedno ze Šmoulů. To uvidíme, jestli se tam dostane Vojta, ale nedostal se tam čas. Ten balón byl příliš rychlý a příliš nízko a teďka Bobuš bude muset zachraňovat. Uvidíme, jestli se trefí do toho balónu, tentokrát jako vždycky se netrefí a opět se netrefil! A tentokrát z toho skóruje banány na 1-0. Bobušovo prokletí, netrefit se do balónu se mu opět stalo. Tentokrát z toho bohužel byl gól. Teda použil pod pomeranči, ale naštěstí pro Šmouly. A Bobuš teďka bude nekompromisně, bude 100% na straně, že jsem mu urazil. Takže bude teďka se peprnit o ten balón. Uvidíme, toto výborně byla akce třeba o Bobuše, ale banány zase zkusuje něco, Bobuš výborně vypěrkl, tady bude muset zachraňovat a bomba. Tam nebyl dřív na ten balón. Vojta výborně odpenkl ten balónek, uvidíme, jestli tam dostane, teďka Bobuš špatně trefil balón. Když už ho trefí, tak ho trefí špatně, co s tím městským klukem ušatým. To my nevíme, teďka ale uvidíme, jestli se mu to prolomí a tady opět netrefil balón. Zrovna když ho nejvíc potřebujete, tak je totálně k prdu. To je bomba, ano, přesně tak. Tady ale Vojta výborně prodlimoval a poslal na párek. Jednou ze Šmoulů a totálně dokončil. Už půjdeme, necháte prosím ten opakovací záběr, tady výborně poslal na párek. Vojta jednoho z obránců. Jo. Piče, jednoho z hráčů teda, tady obránec není. Obránec. Obránce, pardon. Víme, co vykouzí Šmolové, jestli budou na straně a budou peprnit, ale bomba, tady je kompromisně banány ho sejmul. Vyjazí se chtěl dostat k tomu balónu, ale Vojta výborně peprní odstřelila toto! Nakonec, když nevypadalo jako, že to bude gól, teď když uvidíme z opakovačky tady vidíme, že Vojta poťukl ten balón před Vinxyho a banány k němu nestihl dojet. Nestihl ho vyťuknout, takže je to 2-1 pro pomeranče. Bobuš jede pro ten balón, stejně jako banány, ale Bobuš ho vyhrál teďka. Nevím, jak se jmenuje. Takže teďka uvidíme, jak to půjde. My se pane hlava peprnou ten balón a si to oba pomerančové nechali výbět tady tento protiútok. Uvidíme, jestli to zachrání tento. Ano, ale výborně, Vojta pokaždé trefí do toho balónu, což se o Bobušovi nedá říct a teď jsem to zakřiknul, pardon. Dostal Bobuš syndrom, teďka budeme muset pozor! A tady Vixy. On to zařek. Vixy. Nevím, jak se to čte. Vixy trefil ten balón. A je to 2-2. No. Bobuš opět jede pro ten balón. Budu schválně, budu mít bravo, proti banánovi. Ale Vixy teďka výborně trefil ten balón, ale teďka
pomerančové to totálně podělali a Vixi se hnedka gól za golem proměňuje, je to 3-2. Je minuta 17 dokonce a uvidíme, jestli to naši milovaní pomerančové dokážou ještě otočit. Tady vidíme, že Bomba prohrá ten balon proti Banánimu. Oh, hej. Ale teďka opět Vixi proměňuje a hnedka dává hat-trick. Hnedka zrou. Jeden gól, druhý gól a hnedka třetí. Nevím, To je proč tam byl co, Bomba. minuta 9 dokonce, takže uvidíme, jestli pomerančové to budou chtít ještě útočit, jestli mají na to sílu. A budeme v tom minimálně doufat, ale bohuž hnedka! Hnedka si to vzalo sobě a tady vidíme, že hnedka výkopu tam nevidíme nic, protože dementi to opět přeskočili. Takže bohužel nemáme opakovačku, nevadí. Vojta jel pro ten... Nevím, jestli ho vyhrál, jen jsem se nedíval, pardon. Teďka Bobuš je u toho balonu, vyťukává ho, uvidíme, jestli to doskočí jako gól nebo Banány ho zastaví a taky, že jo! Bobuš, ale po druhé mohlo to být šibenice, ale bohužel to bylo moc. Teďka se nedohodli úplně pomerančové na tom balónu. A teďka Šmole opět ve velkém útoku, Vixi to tady vypaluje totálně k nebesům a teďka Bobuš bude muset zachránit, to se mu povede. Uvidíme, jak se to vyvede ještě. Aha. Bobuš opět ho netrefil, Bobuš ale teďka špatně potrefil ten balón, ale teďka český. Je tam ten Vojta, který ho výborně poděknul, teďka Vojta bude muset zakončit správně, aby... A to se děje! 27 sekund před koncem to Vojta vyrovnává na 4-4. Vidíme, že Vixi v bráně ho chtěl vychytnout, ale nepodařil se. On jel na rok prostě. Bobuš jel po ten balon a teď se na něj vystrál. Vojta teďka výborně, teď to pomerančové budou muset zachraňovat. A to se naštěstí stane. Bobuš výborně jede pro ten balon a Vojta tady vyštěl ten balon tak, že to by mohl být další gól. Teď ale je, běžel až k nebesům, teď Bobuš by mohl ještě dobře trefit. To se stalo, ale Aj. Šmolové to vybrali. Teďka Bobuš by ještě, ale toto nebyl dobře zastřelený balón a tady Vixi ještě dal do prdele, takže teď to bude overtime. Toto nebyl dobře zasežený balón. To jede k nebesům a Vojta bude muset vypálit ten balón taky, že se dostane! A uvidíme, jestli Vojta tohle dokončí a to se mu nepovede. Banány výborně obránil. A také se hnedka vrhne do toho útoku, uvidíme, jestli mu Bobuš zabrání, to se nestane! A tady naštěstí tato střela byla tak křivá, jako můj co? Tady se to naštěstí nevyvedlo. Tady opět Šmolové, tady Vix je zákeřný, to už my víme, že dokáže nastřelit ty góly, když se to napotřebuje, ale teďka Bobuš netrefil ten balon, když se to potřebovali, Vix si to pojebal a teďka uvidíme, co se stane, furt Šmolové v tom útoku, uvidíme, jestli to vybrání pomerančové. Teď Bobuš jede k tomu balónu a opět ho netrefil, přeloboval ho. Banány, držubu, já jsem komentátor, takže teďka Vojta u toho balónu, jede s ním, uvidíme, jestli ho vyhraje, ale Vixi ho zase opět vystřelil nebesům a teďka Bomba bude nahrál, ještě Banány ho odstřelil. Vojta teďka trošku horší, trefil ten balón, Banány opět, teď ještě Bobuš. Ten balón tam a sem vůbec nestíhám, omlouvám se, úplně mám vykříkané hlasivky, to je jasný, kurva, do prdele. Takže uvidíme, co se teďka stane. Teďka do piči jsem vyjel z toho, takže teďka by mohl být pro Vixio dobrý ankle. A Bobuš netrefil balón, to je totální dement. A tím to prohrávají. Buď lepší.